A ten přichází píseň, která se jmenuje Lepší časy. A se jen přijdou. Vítáme hosta. A je to milý host, kapelník Synu Chlíčepu, Rostě Žížek Cerman. Prostoru se sebou piano, fuh, marle, bubnu, dvě,
Což je Rostě a Dáňa, tvoří skupinu, která si říká Mrt. Je to Mafuna, Rostě, Dáňa, zařáleční písmena. Co vám zahrají, řekne vám Nekromafuna sám.